že zdravím opět u Farminku. Tentokrát ze své mordy vypustím slůvko u nereálného. Já teda na reál nehraju, ale hraju to, jak mě to baví, a dneska jsem dostal chuť na mega. Tady tuhle louku jsem si požvejkal tou 450. A tady tímhletím pojedu sem na tu 25 touhle řezačkou. Ještě si zajedu do kvelbu pro disk. A tady, jak si člověk může všimnout, tak jsem si ho přidal do mapy, abych nemusel to přepisovat v originále většině. Jeď do pryč, zdržuješ. Ty taky v ořechu. Tak. A jo, ještě. Sebou bučla ta paleta tady. Sice na siláž to není, ale je to všechno ponakupovaný, takže ještě nastavit jen toto, ono je tady. Tady to dám na 9 metrů. No a já si myslím, že tady to je všecko. Ahoj, Karle.
No, ten disk je roztažený z těch 6,2 metrů na 10. Je to pěkně křoupalo. Tak, ale tady zůstalo tady těch 9, ne? Proč jsi se schoval? Aha. Tak. Tak, ale tady to dám na 9. Protože tamhle vzadu, jak jsou ty prudký svahy, tak tam, když to uteče, tak aby mi to neudělalo chybu. Takže tady bude jaký přesah. Tak a může se pelášit. Drnčí jak pásy od tanku. No, tak jsem zvědavý, kolik z té louky tady toho bude. Zatím to tam leze fajně.
komín je schovaný akorát za sloupkem. A jak to vypadá? Jo, skoro 500 000 a tak to možná se nevejde. Z jakou rychlostí to leze? Zbývá to ještě dost. Já si tady zastavím a přivolám si Ferdu. Ať se vyvětrá. Dojede to sem? Co to vyvede? Nekecej, že jede. Tak to jsem zvědavej, jestli dojede.
To je nějak divně to. Pak stojí. Kde je zamrzlej? By mě zajímalo, co tady ne, ale do háje jsem si chtěl přesednout. Co ho tady drželo? Jo, tady se... No, to je to kličkování jejich, vole, no. Se potká s autem a je ve prdeli, vole, no. Krutí hlava. Takže to vypadá, že to opravili. Je vidět, že umělá inteligence je umělá inteligence. Ale neznamená, že ti tam nepošlu znova. Ty, že jsem ho zase zrušil. Ne. Už jsem se lék, že... Jsem zdravý, kudy on zatím jde po silnici. Jak se sem dostane? Kde se nachází jeho tělo? Hele. Hele. Zde by to byl Tigl. Takže cestu se najde. Až na to kličkování na silnici teda.
seš ty pacholku bídnej? Tady. To on je to dobře, on tam má sice nastavených 25, ale jede. Jede 10, aby to nerozbilo. To má. On to má vykoumaný. A už stojí, ne? Ne, ještě furt jede. No tak zřejmě on tuší, že mám ještě 100 000 na dorvání. Už je tady. Jak jsem koukal, jak Kličková, tak ten musí mít ještě. Nebo musí. Ten ještě zítra bude rozmotávat ruce.
Ne? A pronto. Tady jsem dal značku. Korec je horší jak já. Na to, že tady má nastavených 25 tvůrčích smrt, tak jsem dal v této rychlosti značku, to je výkon. Chcíplo, jo, nebo co? Ona mu tě prdla, že jo? Ale kůž. A schválně, jestli odsaď odjede. Když jsem přijel, tak ho zkusíme poslat zpátky na farmu. Ale nekecej. Vždycky tak to já ho osolím. Když pojede, jestli pojede, tak já mu dám. On se tady zase umlátí. Já jsem zvědavý, s kým se potká, nebo kde se namotá.
Panteón už je na silnici. Vypadá to, že Ferda už je na farmě. No, tak to mě teďka překvapilo teda. No jo, no ale na moutě prdel svatá makrelo, on tady stojí. Tak to tady nechám. Hele, já mám plný medovníky. Já tady ještě povodtahuju ten med. Ať můžou čmelky pracovat. Aby jim nic nebránilo. Ale ne, ne. Tak jsem to měl pěkně naplánovaný.
Tady se mi něco nezdá. 400 litrů. Tady je něco špatně, ne? Tady mělo být 1000, nebo ne? Že bych ty palety na med zapomněl. Tohle vrátím, protože to už dlouho potřebovat zase nebudu. Drc. Ale teďka tady trčím zase po těch paletách. Protože mi tady trošku hlava nebere. Tady je 1000. Jak plave. Tady to je taky po tisícovkách. Tam trošku nechápu tady tyhle ty včely. Jo, tady... Tady váha jako prase.
a objem 400. Vy paleta s medem je paleta s medem a je to jedno, ne? Přece. No se pak budu muset podívat, jestli u toho medu nebo u těch palet není změněná cesta. Ještě vajíčka, ty už jsem vybíral. Ty jsou taky na 1000. Jsou pořád na 1000. Jo. Kurňa, zpomal. Tak nechápu ten med tady. Proč u toho medu mám tak rozdílný ty? Tak, ještě si doběhnu, přenesu si ty aditiva. Tak, je to. Takže já se loučím a zase někdy příště. Čus, bus, autobus.